proč neberu antikoncepci. Že je to teď konc. Já neřeknu, proč jsem zjistila. Jo, teď jsem se tak vzpomněla. Ne, dneska to nebude. Vzpomínám z ponožky, nebo tady asi umřu vedrem. Ty vole. A co ta bitva? To je dobrý. Když jsem se tady zkoušela kameru jako, tak žádný písničky. Ty chceš mě zahačet? Ty musíme nasimulovat, že tady i tady celá. Vypadl jsem toto pení. Ne, protože jsem žádný zapala, ale nevadí. Ahoj všichni. To bude potom v lednu, no, v nepovedených scénkách. Myslíš ty ořechy? No taky. A tatínek tam má ještě frisko, co mu donese. Když to má rád, tak jsem donese. No, má. Tatínek. A... pan táta. Pan táta. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude další díl se seriálu Mentalistou a dneska to bude na téma... Jsem ho zapomněla, pardon. Při je hrozně divný, to já budu takhle jako... Stěžte si ty písničky, nebo vás budu zabít, brzo všechny. Právě kdybych si vzala kvůli, co to je. Nevím, co mu za telefon ty volá. Takhle vypadá bez toho obalu, z druhé strany to... Balá gel na holení pro citlivou pokožku, ten já jsem dostala od mojí spolužečky za doučování z angličtiny. A... nebo ne? Že mi to dobrý nějaký celý nevzlačka. Smrt Spartě! Smrt Spartě! Typama na filmy chcete právě tohle video, takže proto teď natáčím. Teď tady proletěla nějaká vosa, ale to je jedno. Chce si slyšet, že moji matku je vysoká mola. Takže... tady nemá smysl. Dé. No a posledním produktem... Musím mě bouchat, ty vole. Dé. Já jsem moc... Jde to okují. Jsem ty výhub oko, ty vole. A mě celá koupala. Já bych potřebovala ještě. Jo, aha, já jsem to nevypla. Dobrý. Musíme vypít fotečku. Proč? No, víš, jak mám vždycky tu úvodku, ne? Já si srandu. Nebude svítit pro... na... Zasni. Do prdele. Jo. Svitiště. No jasně. Ať tam jdu vidět, že jo. Pokud se kouká doprava naopak. No dobrý. Tak jeď. Kromě kart, kdo to je? To je vůbec nejsou špinavý, ale tak taky se umáme. Tak ona foní znova. Potom tu mám šampon, který si dostal. Mimochodem, dneska mám poslední den dětí. Tak už budu dospělá. To je co? Růza, ten čas. Já budu mít co? Až... ani ne tak těch... A nakonec jsem tam vlastně byla dvakrát a dvakrát sama jsem na to na sebe... Možná potkám i toho pravého. Hello. Takže, miláčku, prosím tě, ta kamera funguje tak, že to snímá asi takhle, jo. Takhle. Takže jako všechno. Všechno ne, tam ne. Hlavně musíš, takže pojď podle mě, jo. Teďko se odmluví, jestli... Ne, nemůžu mluvit. Co? Abych pokračovala v té balé, tak tady mám
pěnu. Je to pěna, že jo? A tady to, jako mě to fakt překvapilo, protože to prostě, je to prostě taky, co jsem to řekla. Vyčerpala světla, ty. První věc, kterou to mám, je, mám už... Co jsem to říkala? Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video byl tipy na filmy. Na filmy. Na filmy. Tipy na filmy. A to je tady ta... Ty vole, to je na dlouho. Je tady ta... Co? Já vám přeju hezký den. To jsem nechtěla být třeba. Super, že jsem se píchla do vokatky znova. Jo, ale se nemyslela tam. Tero. Na opacka. Ty je fakt mluvím dement. Možná ne. Tam. Počkat znovu. Vím, že tady ty videa, tady ty typy videí. Já mám napsáno i to, ahoj všichni, abych nezapomněl. Cože? Není tak, když mě jako kretne. Ne. Mám dělat blbosti teda, jo. Dobrý den. No teď konc jako? No. Jako tady? No. A nemůžeš si to vzít vedle? Rodiče, co víc říct? Ne. Na který jste obvykle zvyklí? Co já mám mluvit? To jsem pro první začívání videa, viď? No. Šestou otázku. První věc. Ještě jednou, jak se celé, kolik si udělat tohle, protože oči. Cesto má. Jsem poprášku, takže kdyby byla hyperaktivní až moc, tak se vidíte. Ahoj všichni, není mě nohy. Jsi ještě nenatočila? Ne. Tak jako detailní záběr. Ještě jednou. Ještě jednou. Znova. To jsem řekla divně, znova. To bylo debilní, znova. No, znova. To bylo divný, znova. Znova. Nemám mluvit, znova. Znova. No, trošku. No. Co tam se dělají s tím autem, sakra? No, to se děláte srandu. Tady... Tady to je... Já ty děti doma je asi rozsekám na kusy, protože... Co mi tady líte, fakt super. Teď mě tam mocha úplně vyto. Přetrhladit. Zapamatování... Jdem? Z toho zapamatování... Zapamatování... Protože... nevím. Tak... Abyste mohli... Jak se tomu říká? Já jsem hrozně unavená, ale chtěla jsem jako ještě jít natočit to video, že se omlouvám, se taková zpomalená, protože jsem dneska stávala dřív, chtěla jsem si zacvičit a ještě jsem se najedla a teď bych si úplně šla lehnout. Ještě jednou, já nevím, ale dneska. Já jsem fakt hrozně unavená, já bych neměla vůbec stačit. Vole, já jsem fakt unavená. A bože, jdu spát. Čtení myšlenek, ovlád... Možné obory. Já nevím. Já tři scénář asi. Řekla, neřekla jsem si nic, protože... Co? Vydá to? No, hlavně. Hlavně jsme tam jeli teda do Aqualas, jasně. Jsme taky šli se pojít. Já nebudu mluvit! My jsme jeli hlavně do Aquapalas, ale do Aquapalas. Je to říkáte, první věc byla teda první věc. 200 korun bylo ve slevě, myslím. A původně stalo... Ne, dobře, nebylo ve slevě. Potom vám asi ukážu, nevím, co vám ukážu, na Florence, to nebylo na Florence, jo? Jo, to na Florence. Tak to už je všechno. Uložila! Hezký Velikonoce. Jo, to už vlastně bylo. Co? To je hrozný jazyk kolem. To jsem, rozhodla jsem se, to sem dát, jo. Čus. Pane bože! Ahoj všichni, vítejte u mě. Já tak jsem chtěla točit ve 12, tak je konku ještě na jednu, jako 10 minut, jo, ale už jsem to mohla mít skoro dotyčit. Aaaa, se z toho zbázním. Ne, tak nějak tak. Dnešní video vám řeknu... To bylo hrozně vidět. Jo. Dnešní video vám řeknu, co se mi 2000... Co se mi 2000 let nepovedlo? Jo. Dnešním videu!
V dnešním videu vám řeknu, co se mi v roce 2018 stalo, co jsem... To vypadá mi, kdybyste mi umřel pes třeba. Jo, tak to bude ještě dneska na dlouho. Napiju na uklidněnou asi, ty vole. Já se tady z toho posedu za chvilku, fakt že jo. Já na to hlavně nevidím, jo, tady. Tak jo. Počkej, takže můžu mít úroveň tady vysvědčení. První pololetní... Ono teď, že jsou věd, jo. Svoje... Jo, jo, teď to říkám dobře. Musím vysmrkat, jo. Omluvte mě. Sněžánku je. Tak jo, vás sněžíte, tak s kým milosím. Oh, ty krásoká sněhová vánice. To jsem se rozesla... Cože? To jsem se rozesla... Ne. Taky jiné zvyk. Všechno je základ, jo? Ty vole. Do té řeči. Uvolněný poloze? Uvolněný... Ve své uvolněné... Nevím. Ve své uvolněné poloze asi, jo? Nevím. Tak jo. Nejvíc. Taková zajímavost je to, že když na váš... Jde. No. Tím Ukazíme hydru. Já si pravě. Ahoj všichni. No. Jsou tady ty dvě. A to jsou tady ty. Tak. Se jí jako slepice se tady. Wi-Fi mi nabídnul. Super, zpomalená. Já totiž, jak mám ten hlas, tak se mi hůř mluví. Pánský právě. Wajfarer. Jo, tak to bude nadlo ještě. A chtěla jsem říct, že... Nevím, co jsem chtěla říct. Víš co, nechám to být, jak jsem to řekla. Ahoj.